Konstantin Badigin, dobyvatelé ledových moří, část pátá. Spadly první dešťové kapky. Na jezeře se objevily drobné kroužky, šířily se po celém jezeře a uhlazovaly větrem rozbouřenou hladinu. Náhle zašuměl lýák, jako by se byla kde si protrhla mračna. Vychřice ještě zlostněji sloumala střechou, a když vnikla do dřevěného komína, objevila se v okně krčmi vousatá tvář pod hosta. Nevšimaje si deště, vyklonil se po Proklatě, nadával a kašlal muž a otřel si oči zasezené dýmem. Proklatě, člověk nemůže ani vydechnout. Vydá, venku prší, všiml si, když můj dešťové kapky začaly stékat za límec. Otec vždycky říkával, je lépe se dívat na dešť z okna, nežli sám venku moknout. Ale vždyť ty už jsi mokrý, Jakubé, řekl sám sobě. No což, pro trocha deště. Otřel si obličej špinavým šátkem a obrátil se. Potopa, mládenci, otevřela se stavidla nebeská. Chtěl ještě něco dodat, ale pak jen mávl rukou a zmizel v okně. Uvnitř domu se ozývaly opilé výkřiky a smích. Chraptivý hlas poroučel Šenkyři pivo jiný dosna, dodal drsně a hni se zvíře. V krčně starého Estonce přijdu, už celý týden sedí hosté. Nezvané hosty však nemá přídu rád. Bratři Livonského řádu, kteří zotročili a zpustočili prýduovu vlast byli úhlavním nepřítelem každého Estonce. Ohněm i mečem nutili rytíři bezprávné pohanské obyvatelstvo, aby přijímalo křesťanství. Estonci přijímali křest se zaťatými zuby, jen aby zachránili život. Potom se však za slavnostních obřadů nové víry opět odříkali. Znovu a znovu se bouřili a pobíjeli své zotročovatele. Avšak stále nové a nové hordy německých rytířů v těžkých krunířích, strašných svou nezranitelností, obořovaly se na bohatou zemi, drancovaly a vypalovali celé osady, nutí se domorodé obyvatelstvo, aby se skrývalo v lesích a močále. Pod záminkou boje proti pohanům skropili vojáčtí rytíři celou zemí krví utrpením a mukám svobodomyslného a hrdého lidu nebylo konce. Pastviny pozvol na pustly a úrodná ornice se měnila v bániska. Řádoví bratři seděli za dvěma stoly v různých koutech kačmy. U jednoho stolu se uvelebili tři rytíři ve stejných dlouhých kavátech s okrouhlým výstřihem u krku. Rytíři byli opilí, na stole se válely spola okousané kosti pečeného kance a kůrky přinišného chleba prolité pivem. Vedle na stěně vysely vlněné pláště s rudými znaky, mečem a křížem, jakoby malovanými krví. Pod každým pláštěm stál štít s erbem svého pána. Na jednom erbu byla na červeném poli zobrazena ryba se zlatým kroužkem v tlamě, na druhém veliký zlatý klíč v zelenobílém poli. Třetí, šedě zbarvený, byl ozdoben stříbrným jelenem v plném trysku. Na každém štítu bylo heslo, avšak nebylo možno rozesnat písmena. Nízkým okénkem pronikalo jenom málo světla. V chrumu hořely rozhavené kousky uhlí. Na rožni se dopékaly zbytky divoké svině. Každá kapka tuku při dopadu na uhlí vzplála a světelka se odrážela v lesklých rytířských zbraních, rozestavěných podél stěn a v koute. Už týden zde rytíři oslavovali zdařilý hon, hulákali písně a tloukli cínovými čbánky o stůl, domáhajíce se piva. U druhého stolu pili bratři zbrojnoši z jediného dřevěného korbele takových rozměrů, že by bylo možno v něm koupat nemluvně. Řechtali se, plácali se po zádech a všech šest se jich pokoušelo pít současně z veliké nádoby. Dobytek, dobytek, říkal si s opovržením starý prýdu a snažil se nedívat na opilé bratry a rytíře. Naplnil znovu konvice i korbel a pak odešel nahoru zavřev za sebou pevné dveře. Tomu starému psovi nejsou pochuti hosté jako my, Řekl těžkým jazykem jeden řitířů. Všiml si, z bratrce Langeme, jakou má ten něčima širokou hubu? Řidič za řeči poulil oči a snažil se sedět přímo. Ale nedařilo se mu to. Stále padal na stranu. Máš pravdu, bratře Dirku. Kdybychom tu neseděli my, byla by krčma už dávno plná těch divoků. A jeden druhému by si stěžoval, že nám musí platit velké daně. Známe přece, bratře Dírku, staré pravidlo. Čím častěji stříháš ovci, tím rychleji jí vlna roste. Rytíř, dlouhý a hubený jako sušina v lese, se rozesmál na celé kolo. Není čemu se smát, bratře Langeme, řekl třetí Rytíř, který právě procitl zimoty. Jeho tvář byla křížem krážem posekána šavlí. Dobré časy jsou ty tam. Kdyby tak pán Budal pěknou válku, a rytíř zvedl oči ke stropu. Všechno by se změnilo. Správně, správně, brace Sýverte, odpověděl plačtivě Dirk, který už sotva vládl jazykem. Válku nebo aspoň pěkné rvačky. Zbyla nám už jen jediná zábava jezdit cizím lidem na svatby nebo na křtiny. Někdo zvelzal zvenčí za Nikdo z hodujících si tohoto zvuku nevšiml. Za to psi, ležící u krbu, sebou neklidně zavrtěli a zvedli hlavy. Veře je do nich se opřel, víte, se hlučně rozevřeli. V proudech deště, které splíchly do světnice, se objevil muž drobného zrůstu, zahalený do plášť. Jeden ze zbrojnošů kopl velkého psa, který se chtěl vrhnout na cizince. Požehnej vám Bůh, řekl nově příchozí. Schodil kapuci a setřásl ze sebe vodu. Pohled jeho malých očí neklidně přelétl po tvářích napilých rytířů. Bratří, zaslechnu vše německou řeš a spatří vše na plášti neznámého červený kříž od znak řádových kněží, Počali jej opřekot zvát ke stolu. Bo po požehnej našemu kvasu, obrátil se k němu škyta vyhubený rytíř. Kněz požehnal stolu i rytířu. Pohybem ruky odmítl pozvání a zeptal se. Kdy zde byli ruští kupci? Včera tady měli vstoupit na loď a plout do derptu. Všichni mlčeli. Nakonec se ozval jeden ze sluhů, Jakub. Včera, ee... E, Touhle dobou e, jsem viděl dva rusy e, a s takhle dlouhými fousy, ukázal si rukou na prsa. Kupovali tedy u hospodského chleba a pak e, e, nasedli do loďky a rychle odpluli nahoru po řece. Hubený rytíř vstal a přiblížil se vratkým krokem k neznámému. Podařil se nám lov, otče? a byl by hřích, kdyby s nám nepřipil. Zavrávoval a zachytil se cizince. Podívej se, jakou zvěř máme na rožni. Rytíř ukázal rukou ke zdi. Vysela tam skrvavená hlava statného kňoura s obrovskými tesáky. Krev, která z ní kapala, vytvořila na podlaze spola za schlou louži. Jsem vám děčen za vaše pozvání, odpověděl rázně neznámý, ale řády, zájmy řádu jsou mi přednější. Neviděl si milí bratře, jiné Rusy, kromě těch dvou s dlouhými bradami? Oslovil znovu zbojnoše. Měli, měli, měli několik loděk. Když koupili chleba, odjeli dvě loďky proti proudu. Ostatní zamířili k jezoru a pluli tam a ukázal na sever. Oči neznámého se hněvivě zaleskly. Och, tak kupci se tady rozdělili a dva z nich se vydali do narvy. Však ke dveřima brali zakliku a však náhle se obrátil. Jménem velmistrovým, zvolal změněným hlasem, vám přikazuji, abyste se vypravili do narvy. Z kapsy opasku vyněl listinu a rozvinul ji. Zde je rozkaz, přečtěte si jej. Hubený rytíř, stojící nejblíže, pohledl úkosem na listinu, spatřil ohromnou pečet s obrazem kříže a meče a poděšeně ustoupil. Ježíš Maria, vykřikl, velmi pečeť. Rozkazujte, otče, jsme věrní sluhové řádu. Ne, nemusíme nic číst, věříme vám i tak. S hrdou tváří odsunul rytíř listinu od sebe. Kněz se usmál do ryšavých nírů, věděl, co v tom vězí. Rytíř totiž neuměl číst. Dobrá, bratři, souhlasil. Poslouchejte tedy pozorně a zapamatujte si, co vám řekl. Usedl ke stolu a začal co si vykrádat rytířům, střídavě snižuje a zvyšuje hlas. Při pohledu na velmistrovu pečeť řádoví bratři vycízlivěli. Pozorně poslouchali cizince a jen občas přerušovali jeho řeč otázkou. Tak to je, bratří, asi tak všechno. Jak Jakmile nepřestane pršet, vyrazíte. Každá minuta je drahá. Nechám vám tu kruce svého pomocníka. Pohlédl s polezením na stůl s pivem a kančí pečení a dodal. Musím vás varovat před nebezpečím. Pohané oslavují zítra svého bůžka kupala. Zapálí tisíce ohňů. Dejte si pozor, bratří aby nepřinesli v oběť svému odpornému bohu i tuhle krčmu spolu s vámi. Takové případy se už staly, buďte opatrní, bratři, rytíři i zbrojnoši, mečky poslouchat. Ten starý paličák hostinský mi nechtěl prozradit, zda to byly rusové, pokračoval cizinec. Vidím mu až do duše. On prvý přiloží oheň k vlastnímu domu. S těmi slovy si kněz přehodil přes hlavu kapuci, otevřel dveře a zmizel v dešti. Rytíři chvíli mlčeli a hleděli jeden na druhé. Všiml si, smilý bratře Siverte, že ten otec měl hrb? Od takové škaredé huby, jakou má on, nemohou ti rusové čekat nic dobrého, nechtěl by být v jejich kůži. Ne, Jakube, rozkázal rytíř. na podívej se, kam se poděl. Jakub si neochotně navlékl plášť, vyšel před dům a brzy se vrátil. Byly tam tři loďky, jedna jela po řece k derptu a dvě zůstaly tady. U loděk stojí nějaký člověk, ale v dešti není vidět, co je to zač. Bratři, musíme se připravit, pravil hubený rytíř. Velmistr, nedělal bych to, ani kdyby mi platili, vpadl Zbrojnoš. Venku lije jako skonve. konve. Za chvíli na nás nebude suchá ani nic. Jsi hlupák, Jakube. Je lépe promoknout na kost a pak oschnout u příjemného ohně ze žvánkem piva, nežli se péci v téhle proklaté krčmě. Pak ti bude všechno jedno, i kdyby tě vykoupali v pivě. Zatím ležel starý Estonec na podlaze ve své ložnici s uchem přiloženým k tajnému otvoru a vyslechl všechno, co se dole mluvilo. Když kněz vyšel z místnosti, zvedl prýdu hlavu. Ten hrbáč měl pravdu, prohodil Estonec na hlas. Chtěli jsme zapálit tenhle dům ještě před slavností, ale čapí mláďata dosud nevyletěla z nízda na střeše a bohové si nepřejí, abychom ubližovali čápům. Přináší to velké neštěstí. Ale jak zachránit Rusy? Hrozí jim strašné nebezpečí. Jak je jenom varovat? Starý prýdu vstal a neslyšnými kroky počal chodit sem a tam po pokoji, ponořen v myšlenky. Kapitola desátá Zrádce Zcela blízko u Ladožského jezera, tam, kde řeka Volchov zpomaluje tok a zvolna valí vpřed své kalné vody, Lze na řece z dálky spatřit malý ostrov, zarostlý vysokou trávou a křoví. Mírný vánek pohybuje šťavnatými stébly trav a zelenými haluzemi mladých bříz, sklánějících se až k vodě. Z křovin divokého rybízu a malin, obsypaných zralými plody, ozývá se veselé štěbetání mlsných opeřenců. V ústém křoví okusuje velký los líně svěží ratolesti. V tichu je daleko slyšet šustot větviček v zubech zvířete. Teď se však ze vzdáleného břehu ostrůvku ozval praskot lámajících se suchých větví. Ptáci zvlétli nad houštinou v poplašených, poplašených hejnech. Los přestal žvíkat a opatrně a slouchá se vstyčený myšle. Hluk je stále hlasitější a zřetelnější, jako by se kdo si prodíral hustým podrostem. Olšové křoviny se pohnuly, či si ruka odhrnula stranou zelené větve a na břehu, těsně u vody, se objevil muž. Poutník usedl do trávy s botami téměř ve vodě, přiložil dlaň kočím a rozvedl se kolem sebe. Jeho pozornost upoutala malá rybářská šalupa, na jejíž palubě bylo vidět muže vytahujícího z vody sí. V paprscích jasného poledního slunce se na hladině zvířené kolem sítě hemžely drobné rybky jako stříbřité jehličky. Muž se chvílemi schýbl, vyprostil rybu u výzduší v oku sítě a hodil do koše. Nad člunem kroužilo s pronikavými skřeky několik racků pozorně sledujících lov. Pěkná lodička, Zabručil muž, který se objevil na břehu a s úlevou vydechl. Právě vhod. Naklonil se k řece, nabral několikrát do hrsti chladnou vodu a vchrstl si ji do červené spocené tváře. Pak otočil hlavu, aby zjistil, odkud vane vítr, pohlédl na krátký polední stín táhnoucí se od nízkého smečku a vstal. Hej! Ozval se protáhly nad řekou. Hej, rybáři! vykřikl poutník ještě jednou, když si všiml, že se muž v člunu ohlédl. Pojď sem! zašel mu a rukama. Sem ke mně člověče! Počkej, ozval se zlodí. Nekřič proti větru, kamaráde, nastydneš! Poutník ještě jednou zamával paží, pak usedl do trávy a zůsi si zavlácené boty, rozedrané na dlouhé cestě pak s rozkoší ponořil znavené nohy do vody, pohodlně se natáhl, podložil si pod hlavu malý tlumok a díval se bezmyšlenkovitě na vysoká oblaka, plující v nekonečném sledu kamsi do dálky. Za chvíli se mu již zdálo, že oblaka klesla docela nízko a zastřela všechno kolem něho bělavou mlhou. Poutník pocitoval strašnou únavu. Oči se mu zavíraly, těžká hlava klesala k hrudi, a z nenadání jej přemohl spánek. U břehu se ozývaly rytmické údery vesel ovodu. vodu. Poutník se probudil. Otevřel oči a zcela nablízku spatřil malou loďku mířící přímo k němu. Poutníkovi padly do očí zlaté kadeře, zderoucí se z podšátku a široká záda, k ním se přilepila halena provhlá potem. Žena se ohlédla a téměř současně najela loďka na písčinu. Rychle naskoč, řekla s úsměvem. Volal si na mého muže Maxima? Nemá čas, ryby mu potrhali sítě. Poutník se nedal dvakrát pobízet. V okamžiku byl v loďce, která se pod jeho tíhou naklonila do strany. Žena obratně odrazila od břehu a rychle otočila loďku. Ženská jako vítr! Sotva si stačil pomyslit pouštní poutník, a již loďka přistála u boku rybářské šalupy. Na pokyn majitele člunu, mladého statného rybáře, usedl poutník na lavici. Dlouho seděli mačky. Pověz, co si přeješ, začal rybář, když marně čekal, že neznámý začne mluvit sám. Konám pouť do Valamského kláštera, abych se poklonil cíhodným otcům, odpověděl po chvíli poutník. Najmu tvůj člun, dovezeš mě tam? Mužík se překvapeně podíval na nezvaného hosta. Pěkný oděv, meč u pasu, nože za vysokými botami z dobré kůže a zejména vyzývavá hranatá tvář s velkým nosem. Hustě obrostlá vlasy nebudili důvěru. Viděl už mnoho poutníků, ubírajících se k Valamským ostrovům. Ale takového, jako byl tenhle, dosud nespatřil. Tak co? Souhlasíš? A proč na mě tak civíš? Zeptal se poutník posměšně. Není v tobě pokory. Nikdy jsem neviděl takové poutníky. V mužových očích se zaleskla jiskrané důvěry. Není doba na maškarády. Pokory říkáš, jsi jasnovidec. Neznámý se zachechtá. Podívej se, kamaráde, řekl a vyňal báček s penězi. Dám ti deset tolarů. Poutník hodil mince na stůl. A nechceš-li tolary, zapratím ti novgorodskými rubly. Pěkné peníze, pomyslel si rybář. Tolik si nevidělám rybařinou ani za celý rok. Dobrá, odvezu tě k cíhodným otcům, řekl a peníze ze stolu. Jen co trochu vyspravím sítě. Ne, vykřikl poutník a jeho hlas zněl nyní stroze a pánovitě. Spěchám! Zítra je svatého Jana a odpoledne vane příznivý vítr. Tvá žena ti pomůže. Jste přece ne? Dva, potvrdil mužik. Já a moje žena je v dokie. Dokážeme spolu nedat sos. Je to jen ženská, ale v našem řemesle vydá za dva mužské. Dobrá, řekl již neznámý. Zvedni kotvu a jeď. Rybářský člun brzy opustil řeku, nabral víte do plachet a pustil se po vlnách Něvského jezera. Za ústím Volchova se nízký břeh jezera ostře stáčí k severozápadu. Břeh zde tvoří tupý výběžek a obrací se k jihu kolem Velkého mělkého zálivu. V západním cípu mělčiny začíná krásná severská řeka Něva. Před neklidnými sousedy, Švédy, chránili přístup k jezeru, odkud vedly cesty do Novgorodu a Zavoloče, dvě pevnosti. Orešek u vrchoviště Něvy a Karela na západním břehu. V severní části jezera na jednom z Valamských ostrovů ležel starobilý klášter který novgorodané pokládali za posvátný. Když poutník viděl, že břehy mizí z dohledu, vyšel na palubu. Nad jezerem se snesla bílá noc. Na západě dávno pohasly šarlatové pablesky. Rybář svílal rukou kormidlo a zpíval jakousi jednotvárnou, smutnou píseň. Mál však silný a však stálý vítr od jího východu. Je čas, rozhodl se v duchu neznámý. Šel k rybářovi a stanul vedle něho. Mám ještě něco na srdci, řekl tiše. Muž na něj pohlédl nepřítomným zrakem. Co bys ještě chtěl, člověče, pravil jako by se byl právě probudil. Plujeme dobře, jak jen si můžeme psát. Zítra už budeš večeřet v klášteře. Víš co, řekl ještě tišej cizinec a přiblížil svůj hranatý obličej až k uchu rybářovu. Otoč k orešku. Vítr je příznivý i na oreše. Slyšíš, co ti povídám? Nebylo řečeno, že poplujeme korešku, odpověděl rybář nevrle. Neboj se, můžeš si nechat všechny peníze, vyložil si poutník jeho slova poslém. A provezeš-li mne kolem stráží, tak, aby se na mě nic nevyptávali, dám ti ještě jednou tolik. Zdá se ti, že ti nejde ani o orešek. Nakonec budeš chtít na ostrov Gotland, anebo kam, Neznámý poplácal rybáře po zádech. Vidím, kamaráde, že máš hlavu otevřenou. Jenomže nechci na Gotland, nýbrž k pevnosti Vyborgu. K Švédům? Samozřejmě, k ním. Tak co, je ti to vhod? Dovezeš-li mě tam? A šťastně bude všechno stříbro tvoje. A neznámý znovu vyňal svůj váček. Rybář se opřel o kormidlo, pootočil loď, která pod náporem větru vybočila ze správného směru, a dlouho mlčel. Proč chceš ke švédům? zeptal se konečně. To toho ti nic není, ale dobrá, řeknu ti to. Jsem posel. Posel se nebojí vlastní stráže. Takové modlit bytkáře a posy nám zásadník nakazoval svázat a dopravit do jeho dvorce. Neznámý otevřel ústa, ale neřekl ani slovo. Jsi přeběhlík, pokračoval majitel lodi a klidně mu pohlédl do tváře. A kdo se zřekl své země, je mrtev. <skrý> Již prve jsem si všiml, dodal po malé přestávce, jak prázdný máš pohled. To znamená, že duše je mrtvá a jen tělo ještě žije. Mlč, přerušil ho neznámý. Nech si ty své rozumy. Otoč loď, jak jsem nařídil. Bude to, položil hrozivě ruku na meč. Jen nestraš, mám pro strach uděláno, odpověděl muž. Je v Dokio, zavolal hasitě. Je v Dokio. Žena zabalená do šátku dřímala vedle na vyjáku. hned, hned, Maximučko, odpověděl ospole. Mám ušít ke kormidlu, je ještě brzy. Zapal oheň a mávej, snad nás uvidí stráže, přikázal rybář. Tak co, pobožnu skáři, v pořádku? obrátil se poutníkovi, neznámému vstoupila krev do tváře. Celé jeho tělo rázem zhlopotem. potem. Počkej ty, zažvala by si v meč, mávl po rybářovi nad hlavou. Pot a hněv zatemnili jeho pohled. Muž vytáhl rybářský nůž a vrhl se jako rys na protivníka a prudce jej bodl prsou. Nůž se však svezl po ocelovém kruníři a vyklouzl z ruky. V téže chvíli dopadl na jeho hlavu těžký meč. Neznámý sotva popadá je dechu se ohlédl a zrakem hledal je v doký. Nepřibližuj se ke mně, nebo tě zabiju, vykřikl poděšen, když spatřil hrozný pohled ženy. Podívej se, hýbe se, dýchá, odnes si ho, snad se z toho dostane. Žije? Je v doký a se vrhla k muži, a přiložila úzkostlivě ucho k jeho hrudi. Spust na vodu loďku, ženo. Vezmi muže a vesluj ke břehu. Dobří lidé ti pomohou a vyléčí ho. Jevdokie rychle provedla všechno, co neznámý řekl. Silnými pažemi zvedla muže a opatrně jej odnesla k okraji lodi. Ukormidla, pak obratně schodila na vodu loďku a vstoupila do ní. Pomoz mi s mužem, řekla. Neznámý beze slov podal jevdoký bezvládné tělo, v němž už bylo jenom málo života. <kly> Žena opatrně uložila raněného, pak přeřízla nožem provaz, jímž byla loďka přivázána a chopila se vesel. Buď proklet, zlosinu, ozvalo se, ozval se její zajíkavý hlas. Zavři ten chstán, loupá, vykřikl neznámý a hodil do lodky měšec. Tohle to si vezmi! Jevdoky je vzala měšec štítivě do rukou, jako by to bylo něco nečistého, a beze slova jej hodila do jezera. Když neznámý osaměl, nařídil loď na správný směr, provazem pevně uvázal kormidlo, usedl na nízké vyřezávané zábradlí a přemýšlel, co má dělat dál. To, co měl dříve v úmyslu, bylo nyní nemožné. Ani dobrý námořník by byl nedokázal proplout s lodí nepozorovaně kolem pevnosti Orešku a dostat se po na moře. Požádat kohokoliv o pomoc si poutník netroufal, protože by se přitom pravděpodobně nevyhnul setkání s novgorodskou pohraniční stráží. Před východem slunce vítr zesílil a změnil směr. Vál ní od východu. Neznámý dovedně se řídil plachty, a nevšímaje si žalostného skřípání sněž stěžňů ani vln, které se co chvíli převalily přes palubu, otočil kormidlo a zamířil k západnímu břehu jezera. S větrem v zádech pula plachetnice stále rychleji a letěla jako pták ke kamenitým skaliskům a mělčinám. Plán neznámého byl odvážný. Chtěl vystoupit na západním břehu Něvského jezera, jižně od pevnosti Karely, a dostat se dále k Vyborgu po menších jezerech a říčkách. Mlčky hleděl neznámý na rozbouřenou hladinu a jeho myšlenky se toulaly daleko. Ivan Kalika si vzpomíná na dobu, kdy byl desetiletým chlapcem. Spolu s otcem stojí před dobem Bojara Boreckého. Ivan slyší zajíkavý hlas otců. Nerozumí jeho slovům, ale dobře ví, že ho otec prodává za dvě kádě žita Bojaru Boreckému, aby se stal jedním z jeho pochopů. Bojar jej poslal do vyzby, do služeb kupce a mořeplavce, aby se naučil švédsky. Na velké bachraté plachetnici, dopravující různé zboží do mě z Hanzovního spolku, prodělal chlapec znamenitou plaveckou školu a naučil se dokonale švédsky. Několik měsíců před návratem do Novgorodu se Ivan seznámil s mladou dívkou a zamiloval se do ní. Byla to dcera kovářského mistra ze Stockholm. Kalika však nenaleze porozumění, když se o své lásce zmínil Bojaru Borecké. Když jej Ivan Kalika žádal, aby mu dovolil přivést dívku do Novgorodu a oženit se s ní, své hlavý podivinský bojar jej hrubě odbil a ještě se mu vysmál. Ivan několikrát prosil bojara, ale pokaždé nadar. Tak uplynuli ve stezku a útrapách tři roky. A pak náhle lékař Milánio, kterému se Ivan svěřil se svým zármutkem, mu navrhl, aby tajně zanesl dopisy Švédům a slíbil mu štědrou odměnu. A tam se můžeš oženit s tím svým děvčetem, řekl. S penězi vystačíš na dlouhou dobu. Ivan Kalika neodolal pokušení a přijal nabít co se zběhlo té noci na rybářském šlunu, Ivanem otřáslo. Nahlédl, že nejednal správně, ale nemohl jí zpět. Věděl, že jej nyní čeká při přebmenším chybném kroku smrt. Nastal den. Člun se střem řítil stříc své zkáze. Objevil se břeh obklopený nebezpečnými útesy každou minutu byl bližší a bližší. Ivan Kalika pečlivě ukryl pod kabátem na prsou dopisy zavinuté do pergamenu, přivázal si tlumok na záda a mlčky čekal. Když se před jeho zraky objevily hlučící vlny s bílým řebenem pěny, Kalika pevnou rukou řídil loď tam, kde byl bílý pás mezi člunem a břehem nejužší. Nezměněnou rychlostí věl člun do spěněných vod. Strašný náraz otřásl náhle lodí, pak druhý a třetí. Loď se stočila bokem k vlnám a to byl její konec. Nový náraz byl tak silný, že se oba stěžně rázem zřítili na palu. Ivan Kalika, omráčen lanem, ztratil vědomí a spadl do vody. Když se probral z mrákot, nemohl dlouho pochopit, co se to s ním stalo. Ležel v lese vedle ohně a ústa měl zacpána trávou. Vedle něho seděli Karelové, kteří hlučně rozmlouvali a mávali pažem. Z několika slov, které znal, vyrozuměl Kalika, že to jsou katoliští Karelové, podaní Švédům. Ach, vy psi! vyplvil trávu a řekl hlasitě dobrou švédštinou. Takhle zacházíte s řidiřem! Místo, abyste dali trosečníkovi najíst a napít, nadspěte mu do úst trávu a ho provazy. Karelové na sebe pohlédli v rozpacích. Teprve, když Kalika dále klel a vyrožoval, sněli svému zajatci pouta. Nevěděli jsme, že jsi švéd, řekl bázivě jeden z nich. myslili jsme, že jsi Rus. Když se Kalika zmínil o přísném veliteli Vyborgu, projevili všichni Karelové ochotu doprovodit jej k pevnosti. Cesta neschůdným hustým lesem a rozbřednými mokřinami byla svízelná. Poutníci museli přenášet loďku na zádech od jedné prahovité řeky ke druhé. S pomocí karelů dostal se kalika třetího dne na nábřeží města Vyboru. Rozloučil se se svými průvodci a kráčel z volna ku Zvědavě se rozlížeje na všechny strany. Blížila se noc. Bylo šero a chlad. Padal podzimní, vytrvalý drobný déšť a zastírá všechno kolem mlžnou rouškou. Před poutníkem se jako kalná skvrna tyčily obrysy pevnosti. Vpravo se černala vysoká kostelní věž a všude kolem podél blátivé cesty s hlubokými dešťovými loužemi bylo vidět mokré, zčernalé zdi domů. Náhle se dveře jednoho domu hlučně otevřely a na ulici vyšlo několik vojáků hádajících se mezi sebou. Ivan ucítil teplý pivní pach hospody. Světlo padající otevřenými dveřmi ozářilo kalné špinavé proudy deště. Nárazový vítr od moře studil po až do kostí a přinutil ho, aby se ještě těsněji zabalil do pláště a přemýšlel o teple rodinného krbu. Kde nedaleko Ivana Kaliky se ozval třesk zbraní, a chraptivý vojenský povel. Na dřevěné dlažbě zaduněly kroky těžkých vojenských bod. Před poutníkem jakoby kouzlem vyrostly pevnostní hrad. Starobilý Vyborský hrad seděl jako ohromný balvan na malém ostrůvku blízkou břehu a zastěňoval celé město. Jeho vysoké hrad by bylo zdaleka vidět z velkého zálivu, kde množství lodí nacházelo účetiště před bouřemi i pirát. Švédové, opírající se o tuto pevnou tvrz, drželi v područí karely západních krajů a obrátili je na katolickou víru. Zde také pod lomenými klendbami spřádali rytíři své výbojné plány a schromažďovali síly k válečným výpravám na východ. U hlavní brány pevnosti hořely vedle masivních veřejí smolné pochodně zasunuté do železných držáků. Nádvoří bylo vydlážděno kostrbatým buližníkem. Na mokrém kameni se odráželo blikavé světlo pochodní, plápolajících ve větru a rozplizlé skvrny mnoha osvětlených oken hradu. Ivan Kalika se ohlásil stráži a čekal. Velitel si přál vidět poslal i Sluhové vedli Ivana Kaliku temnými chodbami, a úzkými průchody hradu, jež byly osvětleny čadícími lojovými kánci. Prošli dvěma tmavými chladnými síněmi. Sluhové se zastavili před malými dveřmi, jimiž člověk stěží mohl projít, otevřeli je a vpustili posladovi. Velká, podloulá komnata s klenutým stropem a kamenou podlahou, níž se Ivan Kalika odstl, byla podivným skladištěm válečných a loveckých trofejí. Losí a jelení parohy, hlavy divokých kanců a lebky různých zvířat a ptáků vysely na zdi nebo ležely na polici. Jednu stěnu zdobily nejrozmanitější rytířské zbraně, dlouhé meče a píky, měděné, stříbrné i ocelové kruníře, Přílby a drátěné košile se navzájem střídali, a jejich pěkné uspořádání bylo ke cti pána do. Velké ohniště v podobě krbu zabíralo dobrou polovinu jiné stěny. Oheň v krbu vyl a sténal a stravoval suchá smolná polena. Dým uchvacovaný větrem stoupal v kotoučích ke klenbě krbu. Uprostřed komnaty stál na velkém koberci vysoký voják opřený o Posel se setká se pitavým pohledem hluboko posazených očí. Vysoké čelo, orlí nos a široká brada propůjčovali tváři přísnost a nevšení výraz. Byl to velitel švédské pevnosti Vybor. O něco dále seděl za malým stolem drobný a zcela šedivý stařec. Skláněl hlavu nad rozevřenou knihou, a sotva znatelně pohyboval tenkými zvadlými rty. Odkud přicházíš? Zasechl Kalika panovační hlas velitelů. Z velikého Novgorodu. Za vojákově tváři se zračilo překvapení. Z Novgorodu? Kdo tě jsem poslal? Pan Shenwald vaše milosti. Ten starý lišák je tam? Znovu se podíval fojit. Co pak ho přimělo, aby lezl až do samého Pelechu šelmy? Velitel nespouštěl z poslazák. Nevím, vaše milosti. Přinesl jsem vám dopis. Ivan Kalika zvolna vyňal spod pláště Šenvaldovu poselství, prohlédl pečeť a podal je fojtov. Velitel usedl u vyřezávaného dubového stolu poblíže krbu. Everte, řekl tiše staříkovi, když přelétl zrakem dopis. Musím mluvit s Gustavem Eriksonem. Zavolal jsem. Velitel se znovu obrátil k poslovi. Kde je nyní kupe Samosov? Zeptal se s důrazem na každém slově. Před pěti dny vaše milosti ležel v horečce v domě Lazlešského posadníka. Velitel si zamýšleně plnou plnovou a zdálo se, že naposla posla docela zapomněl. Může žít, řekl hrubě, když zaslechl za dveřmi kroky. Kdyby si něco potřeboval, obrat se na správce. Ivan Kalika pochopil, že návštěva je u konce. Odpověděl ucívou poklonou na velitelův nedbalý pokyn hlavy a odcházel. Ve dveřích se setkal s urostlým světlovasým vojákem. Voják přeměřil Ivana Kaliku posupným pohledem, ustoupil stranou a pak vešel do komnaty. Jste připraveni k pochodu, Eriksone? Otázal jsem místo pozdravu velitel. Ano, milosti! Koně jsou odpočetí a. Nepotřebujete koně, Eriksone, přerušil jej Fojt. Mám pro vás docela jiný úkol. Vzal do rukou pergamen ležící na stole a rozvinul jej. Podívejte se, Eriksone. Po těchto řekách a jezerech se s dobrou loďkou dostanete snadno až, až blízko k cíli. Pak vystoupíte a zamizíte sem. Velitel znovu přejel prstem po mapě. Na tomto místě musíte zničit ruskou karavanu, kterou vede nahled do Šenvaldova dopisu. Novgorodský kupec Trufan Amosov. Tento kupec je náš nejhorší nepřítel. Militel Pevnosti a Erikson si ještě několik minut prohlíželi mapu. Šťastnou cestu, milí Gustave, přeji mnoho zdaru. A nezapomínejte, dodal velitel s otcovou laskavostí, že povedete svůj oddíl nepřátelskou zemí. Nevěřte nikomu. A pak zvítězí. Objel vojáka kolem ramen a přiblížil suché rty k jeho čelu. Nuže vzhůru! Počkejte, Erikssone, ozval se ještě jednou velitel las. Vezměte sebou Karela Ketunena. Zná velmi dobře všechny cesty na sever. Mimochodem, ten lotr, přestoupil do dobrovolně na katolickou víru. Když utichly těžké Eriksonovi kroky, vzal velitel znovu do rukou dopis a přistoupil ke kerbu. Přidržel dopis blízko u ohně a četl na hlas. Plán ladovské pevnosti vám přinese můj člověk. Bude každou noc zapalovat tři ohně na ostrově v ústí Volchova. Nechtě vám odměnou, že za vaši námahu ladoská pevnost, která se nyní bez Zmocníte. Velitel zvedl hlavu a jeho pohled mířil do kouta, kde se, na, kde se bělal mramorový kříž. Bůh je mi světkem, uvažoval, že jsem byl vždycky dobrý katolík a nešetřil sil pro blaho křesťanstva. Dostane se mi do rukou plán Ladogi. Kdyby se mi podařilo pevnost dobí, ach, jak by se naše državy rozšířily k severovýchodu? a kolik pohanů by bylo vráceno dolů na svaté círky. Sám papež? Veliteli se zdálo, že již, již drží rukou papežskou bůl. Vyrazíme zítra, řekl pevným hlasem. Sám povedu se vojáky na lado. Stáhl ruku po malém kladívku ležícím na stole. Hradem se rozlezly pronikavé kovové údery.